No a na to každý ten pilot z toho okolního letadla samozřejmě čeká, když někdo takhle se jako sekne. Nedá vám to nějaký elektrošoky, jako abyste si to prožil. A to já vyřeším, jo. Tleska jenom češi. A piloti jako každý jsou hrozně škodolibí. Že? No musí být docela lapály, je, když ještě spíte s letuškou, ne? Chci si sednout Davidovi na klín. Tak nejdřív musíte tím cestujícím udělat hlášení, že tam někdo půjde po čtyřech. Co jste jak vedoucí na nějakým dětském táboře, zlomený páteře jsou z toho. Některé lidi to přežili. <těji> sponzorem dnešního Easycastu je Tropické velo. Ah, Tropic Breeze. Víte, že Pochopili... Hm. Vítejte u dalšího Easycastu. V tomto díle si ulítneme ano, přesně takhle bulvárně jsem chtěl začít, <laughs> protože naším dnešním hostem je David Hecel. Davide, dobrý den. Dobrý večer, přeju. Já teda už můžu prozradit, že vy jste pilot. Jste pilotem, jste jediným českým pilotem, kapitánem Airbusu A380, o tom se asi hodně mluví. Jste vlastně něco jako Tom Cruise mezi piloty, dá se to tak říct? Že ti nejlepší lítají na těch nejdražších strojích a na těch největších? A tak nabízí se to podle toho filmu určitě Stop Gunner, jo, hmm. ale... Uh, ta 380 a pořád asi je nejdražší, největší. Není, myslím. Když to budeme brát na to dopravní letadlo, který přepravuje pouze cestující, a nebudeme se mm -hmm. bavit třeba úplně o každém rozměru toho letadla, vezmeme to třeba podle váhy a, a podle počtu lidí, který na té palubě můžou být, tak by to asi vyhrávalo. Samozřejmě, mm -hmm. když začneme rozebírat třeba délku letadla, tak se dostaneme do toho, že to úplně není nejdelší letadlo, zase na druhou stranu je úplně nejširší a to jak tím trupem, tak tak těma křídlama, protože vlastně do té kategorie těch 79,8 metrů, a to říkám záměrně, vlastně to, to rozpětí toho, těch křídel žádný další letadlo nebylo postavený a říkám 79,8, protože to je opravdu přesný rozměr, ty 380, a je to z toho důvodu, že letiště jsou postaveny na maximální rozpětí 80 metrů. A já vždycky si říkám, teda, že těch 10 cm na každé straně radši uřízli, protože kdyby to někdo jako špatně změřil, tak aby to nebylo o 10 cm víc. Takže je to opravdu takhle z nějakého takového důvodu, protože ty letiště samozřejmě se nestaví na nekonečné rozpětí letadel, protože hmm. by nám asi i ty největší letiště na světě začaly být potom docela malý, takže ty letadla jsou rozdělené do, do kategorií podle své velikosti a jednou z těch parametrů, který to určuje vlastně to rozpětí těch křídel. A když si se stanovilo, že 80 metrů rozpětí křídel letadel je maximum a na to se postaví to letiště, protože si, když se podíváte, tak na letišti stojí budovy, stojí tam sloupy s osvětlením a tak dále a tak dále, hmm. takže bylo potřeba počítat s jakýmsi rozměrem jakéhosi maximálního letadla. Jaký je vaše nejoblíbenější letiště? Ono není, není jedno, je jich, víc těch letišť a jsou rovnou tři a, a, a má to svůj důvod. A ono možná je nejhezčí, možná je pro mě nejoblíbenější, ale prostě má to jakousi hloubku, proč zrovna ty tři letiště. A, a když dostávám otázku právě, které letiště mám nejradši, tak úplně si neumím vybrat to jedno jediný. Možná bych řekl Praha, ale to je z toho důvodu, že jsem 12 let byl v zahraničí a, a lítat domů do Prahy vždycky byla jakási taková citovka, bylo to bylo to něco jako speciálního, protože letět někam, to je prostě někam letít, ale když letíte do Prahy, tak letíte domů, že? Hmm. A ty tři další letiště, které teda považuju za ty svoje hodně blízký, tak je to Los Angeles, je to, je to New York a je, a je to Sydney. A, a já když jsem jako přemýšlel, proč zrovna tyhle letiště mě nějakým způsobem zaujaly, tak je to teda tím, že každý je ale originál. Jo? Každý letiště z těchto tří má něco svého. Designově? Eh, designově, postupama, geograficky, kde to leží, kde se to nachází, jak tam člověk letí. tak když se podíváte na Los Angeles, že jo? tak to tam prostě leží na, na pláži a z jedné strany vidíte Beverly Hills, že jo? A z druhé strany tam vidíte nějakou Hermosa Beach a. A, a koukáte pomalu až skoro do Mexika, že jo? Když se podíváte do New Yorku, tak když přistáváte, tak vždycky přelítáváte přes ten Manhattan. Je to tam tak prostě vymyšlený, jestliže jsem tam lítal z východu z Dubaje, nebo ze západu, ze Soulu. Vždycky mm -hmm. jsme se potkali nad Manhattanem a tam jsme se potom rozlítávali. Ve stejném směru vždycky? A vždycky to bylo tak jako ze severu New Yorku, když to vezmu takhle, že jsme se tam potkali a pak jsme takhle jako letěli ze severu na jich na ten Manhattan a z toho Manhattanu se tam potom ty letadla rozlítávají, protože v tom New Yorku není jenom jedno letiště Kennedyho, ale je tam Newark, je tam, je tam La Guardia slavná, mm -hmm. že jo, díky, díky přistání na Hudsonu a spoustu dalších letišť. No a Sydney, tam když zase přilívat, táváte, že jo, tak je to, je to a to doufám, že Australani mi to prominou, jo, prostě Můžeme. přilítáváte na ten, i když velký, tak pořád jenom ostrov uprostřed toho nekonečného oceánu, z jedné strany indický, z druhé strany tichý a, a při tom příletu, co je v Austrálii fascinující, je čistota toho vzduchu, tam vidíte na stovky mil, to není jako v Evropě, nebo v Americe, v Ázii, v Africe, prostě Austrálie, opravdu tam nemají moc Ta je průmyslu. Známa. Tak tím znám to mě vždycky fascinovalo, že opravdu vidíte tu Sydney nebo Brisbane jste 200 mil a když to přilítáváte ještě před tím svítáním sluníčka, tak ty světla vidíte, protože víte, že žádný jiný velký takovýhle světlo tam být nemůže, že to je buď Sydney nebo Brisbane nebo Melbourne nebo Adelaide a to je všechno a pak už jsou tam jenom ty farmy, takže ty vám takovýhle flák světla a když Udělaj. to řeknu hezky česky neudělají. A, takže, a pak tam přivítáváte, že a vidíte tu operu, vidíte <coughs> ten Harbour Bridge, když ta opera je malinká, ale ale když víte, kde máte hledat, tak tam je, že jo? tak ten přístav s tou botanickou zahradou najdete. A proč jsem se vlastně dostal k těmhle třem letištím? Já když jsem lítal jako mladý kapitán ČSA, tak jsme hodně lítali z Prahy do Frankfurtu a z Frankfurtu zpátky do Prahy, že jo? A to je 45 minut, 50 minut, takovýhle skok, to můžeme hmm. nazvat, že jo? a jste tam na stejné frekvenci, kde se rozdávají ty letové povolení. A dostanete to letové povolení do ty Prahy a, tam slyšíte to Los Angeles a, New York a New a, a, vidíte tam ten Qantas, že jo, a ten dostává to letový povolení do Singapuru nebo do Bangkoku nebo do Dubaje a víte, že oni potom pokračují do ty Austrálie, kam by ten Qantas letěl. Že? No to jsem se zeptat, Davide, bo to opravdu jako funguje mezi těma pilotama i trošičku, tak já nevím, když se někdo chlubí, a jaký máš auto, že mám baboráka. když se takhle piloti mezi sebou baví a co lítáš za linku, tak když mi řeknete, vítám Singapur, tak jako respekt. Uh, je to tak trošku, ano, ale je to zároveň, protože tam máte řekněme tu, tu škodovku Audi nebo Mercedes a BMW, což mm. tím myslím. Airbus a, Boeing, když se budeme bavit o těch dvou hlavních výrobcích a tak jako mezi těma majitelama těch aut, tak mezi těma pilotama těch dvou různých typů je neskutečná jako řevnivost. Je tam. To, to si můžeme o tom taky ještě dlouze povídat. Jo. Ale bych se vrátil vlastně a tam vlastně já jsem seděl v tom malém Boeingu 737 a díval jsem se, že jo, na ty velký letadla, které stály kolem mě takhle zleva zprava, že jo. A jsem si říkal, no to jsou fréři, ty letě do toho New Yorku, jo. A pak několik let a já se tam řítil s tou 380 a, a tak mi to tam vždycky tak nějak jako naskočil ten, ten svůj mladický eh, pohled na ty, na ty, na, ty, piloty v těch velkých letadlech ale dokonce si jednou pamatuju, takhle byla, byla tma jako dnes a, a jeli jsme proti proti jumbu japonským a japonskýmu, nebo z boku jsme přijeli, měli jsme jim dát přednost. Tak jsme zastavili a oni projeli... Jako z principu. To, tak, si nám nařídil, že máme zastavit a přednost, aby to jumbo mohlo jít a, a, jak jak oni Japonci, že jo, ta hygiena, to už bylo už na 15 let dneska, tak jsem takhle viděl, jak ten kapitán takhle zvedá tu ruku, aby nám pozdravil což jako piloti dělá, ale teď jsem viděl tu jeho bílou rukavičku na té ruce. Tak jsem si říkal, jo, to jsou fréři. <laughs> Ti tam se a řídí to rukavička. v bílejch rukavičkách. <laughs> a to se děje? To se děje. Fakt se to děje. Jo. <laughs> Zmínili jsme ty oblíbené letiště, no ale naopak, když byste se podívali na YouTube, na některé ty uh, prostě přistávací dráhy v různých částech světa, někdy to vypadá až super děsivě. Která je ta nejhorší a proč? A zase bychom jich mohli jmenovat. Jo? No, uh... Můžou to být letiště, které jsou známé, dadykle z Evropy, Řecké ostrovy, Portugalsko, můžou to být horské letiště třeba Innsbruck, můžou to být horské letiště někde v Jižní Americe nebo vysoce položené letiště jako třeba Addis Abeba i v Africe nebo Kilimanjára nebo, nebo Kathmandu v Ázii. Těch letišť takovýchhle hodně speciálních je, je, je docela dost. Já se teda přiznám, že díky ty 380 se, se mi tak jako trošku tyhle letiště vyhýbaly. Tam to bylo, prostě nepřistane, tam, tam mají Tam prostě dráhy. ta 380ka nelítá dráhy prostor kolem toho letiště nebo na tom samotném letiště a taky počet cestujících, který tam potřebujete přepravit, takže z tohohle pohledu já jsem takový ten pozorovatel, zrovna jako vy, takže se dívám na ten YouTube, jak tam ti no, kolegové přistávají a kdysi nedávno jsem tady v Praze dostal pozvánku, jak si zalíte na jenom simulátoru a právě mě dali, dali mě někam do i na nějaké letiště, který je taky právě hodně známý tady z toho Tula z toho YouTube, kde teda... Bohužel, Jak se jmenuje? Tula. Tula, tak to si vygooglu. A bohužel je spousta letadel, který stojí takhle jako kolem ty dráhy, který už nikdy nepoletěj. Ne, no? ne, jakože no. rozbit, rozbitý vrak no, jenom. No, no prostě to nevyšlo. A, a to bylo teda jako, to bylo hodně zajímavé a bylo dobrý, že to bylo teda v simulátoru, tak člověk zná tu, tu, logiku nebo tu psychologii v tom simulátoru, že víte, že jezdíte v krabici, která je přišroubovaná k zemi, která nikam neodletí. Jo. A když má někam spadnou, tak je tam jenom tlačítko a tím se to zastaví. Ale... Nedává vám to nějaký elektrošoky, jako abyste si to prožil? Ne, ne, tak pát. ono on je docela ten šok, když teda ten simulátor se vám podaří jako, že ho schodit, jo, protože on je buď na hydraulice nebo na elektrice. Hmm. tak z toho bývají teda jako, jako i zlomený páteře jsou z toho. Jo. Ale to, když teda nezafungují ty ochrany, že to opravdu sjede, a tak je to potom třeba rána ze třech, ze čtyřech metrů a jako když sedíte na židli a spadnete, tak ona ta páteř jako to může, může to odníst. Jo. Ale chtěl jsem říct, že to bylo jako dobrý to vidět v tom simulátoru, že úplně nejsem jistý, že bych do toho letadla nasednul do živého letadla na tom živém letišti a nechal se tam takhle povozit, protože to opravdu... A co je největší problém? Je to povětrnostní podmínky nebo kvalita té dráhy? Nebo co se co tam rozhoduje? tyhle věci hrajou dohromady. Že? Jo. To letadlo se potřebuje líbat ve vzduchu, a potřebuje se od toho vzduchu a jakýmkoliv způsobem odráže, jsou to vrtulový motory nebo proudový motory, ale prostě letadlo se potřebuje odrazit od vzduchu, aby se začalo hýbat. Jo. A tím, že se hýbe, tak se na těch křídlech s jakousi rychlostí toho klikání vytvoří vztlak a potom to letadlo může letět. Jo? A když se budeme bavit o takovýchhle letištích, jako je třeba ta Tula, tak to je vysoká nadmořská výška, s rostoucí nadmořskou výškou vám Řiči ta zuch. hustota toho vzduchu klesá, takže to množství, od čeho se to, to, množství toho vzduchu, od čeho se ty motory odráží, je tam samozřejmě menší, takže to se dostáváme do nějaké otázky výkonu toho letadla. Mm -hmm. Pak je to v horském prostředí, takže jsou tam překážky všude kolem dokola. Ta dráha tam taky úplně není nejdelší, není nejrovnější, má, má jakýsi sklon. A ty překážky jsou důležité z toho, že letadla mají, i když mají třeba silné motory, tak mají jakýsi stoupací gradient. Jo? Ale když si to postavíte do těch Himalají, tak ty kopce jsou tam tak velký, že nemůžete stoupat přímo proti těm kopcům, protože je prostě nepřeletíte. Takže musíte je různě zatáčet a to máme za předpokladu, že nám fungují všechny motory na tom letadle. Ať se může stát, že za letu ten jeden třeba ze dvou nebo jeden ze čtyř vysadí a najednou se vám snižuje výkon toho motoru nebo toho letadla jako celku. Že jo? A tu trať, kterou byste voletěl se dvěma, ale už neodletíte. Takže musíte letět nějakou jinou náhradní unikovou trať, kde víte, že s tím jedním motorem, když tam bude nějaký kopec, to ještě teoreticky přestoupáte a do toho kopce nenarazíte, protože ten vám neuhne, to je skála. Takže těch věcí, které potom s těma letištěma se dostávají do hry, je samozřejmě víc, jak jste zmínil další, je je meteorologie. A, a to už jsme se bavili trošku o té teplotě, hustotě vzduchu na výšce. Ale taky vítr, boční vítr, především různé porevy větru. Hlavně na ostrovech to hodně zlobí, že no. Protože to začne foukat někde přes nějaký kopec, který je u letiště, začnou se tam vytvářet nějaké rotory, začnou se ty, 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 ty laminární proudění měnit v turbulentní, což je v podstatě. Roz... je, je rozdíl mezi laminární? Laminární je takový, když si představíte, že tohle by byl třeba jako ten nějaký svazek toho vzduchu mm -hmm. a každý milimetr toho, toho, toho svazku by představoval. Jeden, jednu vzduchovou proudnici, tak budou krásně takhle natahaný, jako když, když se vezme nějaké výši... provázky a natáhnete. Jo. No a když byste třeba takhle smrsku, tak oni se vám různě pokroutí a to je právě to turbulentní proudění, že, že je nepravidelný a vlastně nevíte, odkud, z který strany přijde, mm -hmm. kde se ta rychlost toho proudění zvýší, kde se ta pro, rychlost toho proudění sníží, nebo kde na zapůsobí na to letadlo zleva nebo zprava, a potom vlastně se dostáváme zase zpátky do té otázky výkonnosti toho letadla, protože pro to, aby to letadlo letělo, tak potřebuje rychlost vůči vzduchu. A jestliže díky tomu turbulentnímu proudění se ta rychlost vůči tomu letadlu začne buď zvyšovat nebo, nebo snižovat, tak tím pádem se ty výkony toho letadla zvyšují a nebo snižují. A ono ani když potřebujete přistát takový zvýšený výkon letadla, to znamená, zvýšená rychlost není dobrá věc, protože pak vám ta dráha nemusí stačit, Jasně. může být krátká. A když se podíváte na nějaké takové letiště, o kterých jste mluvil, taky asi tam najdete nějaké fotky těch letadel za dráhou. Hmm. O tak se říká, že v 21. století, a nechci se nikoho dotknout, ale že tam jsou především kvůli vzletu hmm. a dosednutí. Je to pravda? <coughs> No, jasně, že ne. <laughs> to přece se nepřiznám. <laughs> že spíte potom zbytek toho letu. Takhle, já myslím, že piloti 21. století díky té technologii, která v tom letadle je, jsou především manažeři. Já věřím tomu a slyším to poměrně často, hmm. že jaké si povědomí, že piloti vzlítnou a přistanou a mezi tím to řídí autopilot. Jenže kdo je autopilot? Autopilot vlastně jsou jenom prodloužený ruce toho pilota nebo těch pilotů. To je zařízení, který v tom letadle je, někde jsou, někde dokonce jsou dvě nebo tři, ale to je zařízení, který nemá mozek. Je to zařízení, který vy jako pilot musíte ovládat a musíte mu říkat, co po něm chcete a on to pro vás udělá. On je to stroj, takže on to udělá preciznějc, hmm. procestující tím pádem je to pohodlnější ten let není unavený ani po 15 hodinách není letu, protivnej, není jo. protivnej, nechce kafe, nechce najíst, není mu horko, není mu zima, nemusí se bát, že si 12 hodin před letem dal ještě voštám víc, aby nepřišel v opilej. <laughs> <laughs> takže je to takový docela dobrý parťák, ale neumí přemýšlet, takže vy mu opravdu musíte říct, co po něm chcete a on to pro vás udělá. Takže ty piloti tam možná po vzletu ho zapnou a před přistáním vypnou, ale celou tu dobu vlastně s ním komunikují prostřednictvím Nějaký jako by klávesnice k počítači, ten počítač taky za vás ni, neudělá nic, pokud mu nenapíšete, co po něm vlastně chcete. No, počkejte tak, Davide, vyletím, zapnu Siri řeknu Sydney, Sydney. Ne, a, a před přistáním zbudit. <laughs> zbudit. Je to jo, bylo by to skvělé, kdyby to takhle bylo a ono by to i technicky takhle šlo, to jako se o tom nemusíme bavit. Ale pak tam máte mnější vlivy a vnitřní vlivy v tom letadle, který vám to všechno rozhodí. Ten mnější vliv jsou především počasí a ten vnitřní jsou cestující. Protože na tom 15-hodinovém letu 14, 15, 16 hodin bude turbulence, bude bouřka, bude, bude cokoliv jiného. Ty cestující budou mít infarkt, spadnou ze schodu, omdlí na záchodě opijou se, plácnou se po zadku, budou chtít kouřit, pořád se tam něco děje. Jo. Takže vy jako pilot jste rád, že vlastně tu svoji kapacitu, kterou potřebujete na ten management tohle, tu předáte tomu autopilotovi, který se věnuje nebo odevzdá, odebere vám tu mentální zátěž, kterou byste potřeboval na to kniplování nebo beranování podle toho, nebo sidestickování podle toho, co v tom letadle máte. A to on pro vás ten autopilot udělá, ale vy tam potom řešíte všechno ostatní. Ja. No to je hrozný, to jste jak vedoucí na nějakým dětském táboře, ne? No když máte, já měl jednou na letu z Dubaje do Prahy což je můj rekord 655 lidí na palubě. A když máte 655 lidí na palubě, který, který třeba už předtím letěli z Austrálie 14 hodin, pak strávili 2-3 hodiny na zemi v Dubaje a pak vezete dalších 6 hodin, 6 hodin do, do Prahy, nebo naopak, tak jsou unavený, jsou nemocní jsou opěli, už chtějí být doma, někdo je naštval, spolucestující, mm nevoní, nebo je velký. Jo, a pořád se tam opravdu něco děje. Takže ono to Počkejte, po... když někomu nevoní spolu stojící, co, co vy jako kapitán jako řeknete? Donesete deodorant nebo... Já naštěstí to nemusím řešit fyzicky, protože po, 11. září nesmíme opustit kopeč, Jo? Tam, tam, máme neprůstřelný železné dveře, takže Aha. na to máte ten personál v, tý, v kabině. Ale, ale, jsou prostě okamžiky, třeba na polubě jsou želízka. Jo, když někdo opravdu zlobí, tak je dostane. A o tom nemůže rozhodnout nikdo jiný než kapitán. Stewardi toto sice budou nasazovat, ale nemůžou oni se rozhodnout, že ty želízka nasadí debord, že to už má jakési právní, právní následky. A kapitán v tom letadle je podle tokijské úmluvy, má jakousi, řekněme, imunitu vůči, vůči, vůči trestnímu řádu, a nemůže ten cestujícího zažalovat za to, že mu nasadil želízka. já to jsem teďka viděl na nějakém letu Davide, že tam normálně toho člověka izolačkou <laughs> prostě přimotali uh, normálně k tý... To taky můžete. No. To je to nejlepší, no, protože ty želízka to pořád jenom jsou v ruce a bude ještě může běhat. Že? A mluvím a že jo, hlavně, narušovat let. A hlavně ono to není sranda dát někomu želízka. Jestli si myslíte, jako, že když budete mít Uh, 15 stavardek, které budou vážit každá 60 kg kilo, 100 kg v opilé chlap se vám rozhodne tam dělat nepořádek, tak, mám ty, tak mu ty želízka prostě nenasadíte. Že? Takže na to musíte a máte na takový kapitál na tohle právo vytáhnout cestující. Jo, vysadil za cesty, jo. Oh. <laughs> Já jsem se dočet a přišlo mi že to, že to musí být jako konina, že údajně vy nemůžete, že vlastně údajně lidé nemůžou za, za doby letu zemřít, protože nikdo nedokáže diagnostikovat jejich smrt, pak jsem se dočetl, že když by tam už teda někdo zemřel, že ho údajně necháváte na stejném místě, jako že sedí v té sedačce, byť teda nejeví známky života. Uh, ono s tou smrtí na palubě je to samozřejmě komplikované. No, pokud tam máte lékaře, který konstatuje smrt, uh, tak ano, tak ten člověk na té palubě může zemřít, ale... Je vždycky trošku ten problém ještě předtím, než to, co jsem řekl, když máte na polubě lékaře. Mm -hmm. jo, vy musíte nějakým způsobem dokladovat, že je to opravdu certifikovaný lékař, protože jsou prostě lety a jsou národnosti. Když vyhlásíte, že potřebujete lékaře nebo doktora, tak se vám přihlásí všichni. Včetně veterinářů. Tak musíte říct, že potřebujete medicínského doktora, <laughs> jak se vám přihlásí půlka, to, to pořád ještě není řešení. Já, já, jo? A opravdu, abyste měli na palubě lékaře s licencí, který prostě má tu autoritu prohlásit no. člověka za zemřelého, tak to se na tom letu většinou nepotká s tím, když tam ten případ máte. Takže opravdu je to až, až je to možná jako do, do hororového filmu, ale ano, tyhle věci, buď teda ten cestující zůstává na tom stejném místě, anebo jsou v letadle pytle, yeah. které se ale nesmí zavřít. A to je právě ten okamžik, kdy vlastně, vy, když ho nezavřete, tak nekonstatujete tu smrt a tu může konstatovat až ten přivolaný lékař po přistání na zemi. No a toho člověka opravdu necháváte na místě? Ten člověk třeba, já nevím, jestli to teda cestující bude zajímat, jo, ale ten člověk třeba, když to letadlo je plné, tak leží v geli na zemi, kde se připravuje jídlo. <laughs> jo, tak já už se sem <laughs> e, Není to asi takhle, nic není příjemného. to celé určitě vůbec hmm. nic k smíchu a nic příjemného, ale. Ale musíme si uvědomit, a to jsem právě naznačoval, že máte na palubě stovky lidí, kteří vám cestují desítky hodin non-stop, a nejsou to jenom mladí lidi, kteří jsou fit a odpočinutí. Tak prostě tyhle ty věci se dějí, nějakým způsobem ta společnost musí pracovat a když se to stane, tak to musí mít řešení. Není možné to nechat na tu posádku, aby v tom okamžiku něco vymyslela. Ono na druhou stranu se dějí i šťastnější věci a to jsou porody na palubě. Což taky je asi dobrá disciplína, na to ty stevartky mají taky výcvik. Je taky dobrá věc, když na ty palobě máte lékaře a nejlépe porodníka, aby si s tím poradil, ale ty věci se dějí nedávno. Jsem si všimnul, možná na, na Instagramu či na Facebooku, uh, myslím, že Filipínci rodili na palobě minulý týden. Jo. Se šťastným koncem. Se šťastným koncem. Maminka se smála, miminko bylo zdraví, oba byli živí a zdraví. Takže... možná nějaký mezinárodní pasto dítě, super, jak se to, jak se to, to, to narození toho dítě, to už asi moc velký detail, ale podle čeho by se stanovalo narození toho dítěte? Kde se to dítě narodilo? Uh, to dítě, on, to, různý státy to mají různě. Tyhle úpravy třeba v Spojených státech je to tak, že když se narodíte na jejich území, tak máte jejich občanství. Proto jsou jisté, jisté národnosti, které zásadně lítají rodit do Spojených států amerických a pak se s těma miminkama přes celý svět zase vrací domů, ale už mhm. máme tím americkým pasem. Uh, takže úplně bych tady do tohohle asi správně neodpověděl, ale, ale vlastně na, na, jako z hlediska právního na palubě toho daného letadla jste na, na palubě nebo na území toho daného státu. Mm -hmm. Jo A třeba když se budeme bavit o Emirates, uh, tak když jste na palubě nebo když jste na území Spojených Arabských Emirátů a i když tam narodíte jako cizinec, tak jejich občanství nikdy nedostanete. Hm. Teď mi napadl dotaz, už máte to. Já. Je to u těch letadel. Je <shranči> to u těch těch stejně, že když přichází a, nějaký období, no, ono to lítá prostě trasy přesně jak se řekl, no. New York, tak tam budeme mít na letišní ploše prostě minusové teploty a pak letí, jde do Dubaje a tam zase plusový. Jak to nastavení těch pneumatik, které se, jsou zimní, letní, že jo, nebo univerzály? A jsou to takoví sleky docela dobrý, jo, takže <skrý> jako na závodní okruh jako dělaný, mm. takže takže do té Kanady nebo do té Ameriky v zimě to je jako úplně není jako ta největší hit paráda. A, a, to vždycky to jako používám tady tohle, tož, kdy se bavíme třeba o potlesku po přistání. Jo. Kdy, v Kanadě si ho zasloužíte. Kdy cestující, jakmile se dotkne letadlo ze zemí, tak jako začnou tleskat, což je skvělý. Já říkám, jako tleskejte, protože pro piloty to je v podstatě jediná odměna, jo? že management mám nikdy za nic dobrýho nepoděkuje, jenom mm. za to, co pokazíte, ale to trošku zlehčuju samozřejmě. Ale je důležité si uvědomit, že v tom okamžiku ten let nekončí. Aspoň ne pro piloty. Pro ně končí až zastavení toho letadla na, na stojance. A právě to z toho důvodu, že právě můžete přistát v tom Torontu, ty krásné zimě, kdy tam máte sníh, kdy vám fouká z boku a nemáte tam ty zimní gumy a sedáte na těch slikách na něco, kde by se dal dát pomal, kde by se dal hrát pomalu hokej. Že jo? Takže ten při tom přistání, opravdu, tam využijete ty poslední zbytky ty energie, který jste ještě za tomhleto ušetřili a víte, že si to musíte ušetřit, jo? že tam musí ta minuta nakonec zbít, ať se děje, co se děje. Takže si to tam musíte sebou přivízt nakonec toho letu, protože to je za co jste placení, za to bezpečné přistání na takovýhle dráze, třeba za takovýchhle podmínek a proto říkám, že jako tleska v okamžiku je možná trošku předčasný. <laughs> Ale musím teda jako malinko jako říct, že jsem někdy někde na něco, v nějakém pořadu něco takového zmínil. Že teda bych, jako, kdybych já se za to mohl přimluvit, za to tleskání, protože v tom okamžiku je docela ještě jako v tom přistání docela velká zátěž pro ty piloty, takže možná ani to nevnímají, že ten mm. potlesk z ty kabiny přichází a vlastně začnou vnímat všechno kolem toho letadla, až to letadlo opravdu přistá, zastaví na ty stojánce, zabrzdí se, vypnou se motory, což je slyšet snižování toho hluku a hlavně vypnou se ty transparenty. Připoutejte se, to je ten okamžik, kdy máte, jako to prohlásíte za ukončený let. Jo, a co ne. se děje potom, to už je vlastně po letu a to už není úplně na ramenou těch pilotů. A v tom okamžiku se tam vytváří ta kapacita pro to vnímání toho podlesku z té kabiny. No a někde jsem to takhle popsal a kamarád Martin Moravec, co jsme napsali spolu knížku, takhle se vracel z dovolený a hned mi volal a říká, ale musím ti něco říct. Nevím, co se stalo, ale dneska se tleskalo až po zastavení na stojánce. Až takovýhle influence máte a Říká, osvěta funguje, <laughs> říkám, <Říkala, "Moh>, no skvělý. <laughs> <Super>. <laughs> a je to tak, že tleskají je jenom Češi? Já jsem si to nejdřív myslel a pak se mi to nějak trošku jako vrátilo, že to tak úplně není pravda. Ale je to možná z toho důvodu, že já, když jsem byl u a že jsme lítali hodně uh, čártrový lety na dovolený tam a zpátky a tam se, vy, tam se tleská vždycky. Že jo? A tleská vám celý letadlo, takže tam ten aplaus teda je a tam ho slyšíte. Na těch pravidelných linkách to není, není vždycky, není to všude. A pak mě to asi v rámci tady tohohle, když jsem přišel k a u Koreanu, tam jsem lítal jenom ty pravidelné linky a tam se opravdu tak často netleská tak tam mi to asi možná nějak jako začalo unikat, že se tleská. Tak jsem to bral jako potom jako ten, ten pohled zpátky, mm. že se tleská, a že to bylo jenom u a, a na těch čartrových letech, ale pak mě někdo vyvedl a já jsem si to začal všímat a opravdu se tleská. Asi po celém světě. <laughs> Super. Davide, vy mi určitě ale řeknete. My jsme to i v rádiu několikrát četli, jakým způsobem komunikuje letová věž a piloti. <laughs> A ty, ty historky jsou strašně zajímavé, jako když prostě letíte na jo, letiště, který je v Bratislavě, nebo když letíte do Vídně, ale táhnete to na Bratislavu, jo? A teďka jakým způsobem komunikuje. Máte z toho nějaký zábavný historky? Houston máme problém. Něco takového. No? No, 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 no. Těch... no, spíš, že se prostě seknete, že letíte, že letíte na Vídeň a zjistíte, že chcete dosedat na bratislavské letiště. A říkou, ne, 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 to musíte trošku doprava. No, tak takhle úplně ne, jo. Tohle už je ten. O, samozřejmě i tyhle věci se staly, jo. Já si pamatuju jako student. Když jsem byl v, na vysoké škole, která vysoká škola doprava a spolu dneska Žilinská univerzita, takže v Žilině, a bylo to, jo, to bylo v raných 90. letech a, a, přiletělo letadlo tenkrát ze západního Německa ještě. Ne? A přistáli a, a, jsme tam k ním přišli a, a, oni jsme říkali, jako vítejte a jako, jaké máte plány a oni říkají, no, že, že jedou do Otrokovic a že, za ně, že pro ně za chvíli přijede auto. Hmm. A my říkáme, no, tak ono to bude chvíli trvat, tak jestli si nedáte kafe. Tak... A říkají, ne, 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 oni tady budou za 20 minut. <laughs> a já říkám, a tak jsme se ptali, jestli už jako jsou předem domluvený. Říkají, ne, my jsme jim volali tady po přistání. A říkáme, no ale kde byste chtěli přistát? <laughs> a oni vytáhli Brý. mapy a zlín od Rokovice, no, že? Jem, Říkáme, aha, no ale tohle je zilina, tohle není zlín, tohle je zlina. <laughs> Takže pánové zase se zbalili, skočili do letadla a letěli teda tam na to letiště, kde, kde jako chtěli být. A takže takovéhle věci se stávají. U toho velkého dopravního lítání tohle není úplně obvyklý, ale nicméně je to pár let, kdy v Británii, pokud si dobře vzpomínám, se něco takového stalo, že vlastně to letadlo letělo úplně někam jinam, než ti cestující nastoupili. Ale to bylo jako, To bylo až zajímavé, jak celý ten systém, opět ten švýcarský sír, jak někdo ho koupil, hmm. to ráno prostřelený. Jak vlastně nezafungovalo nic, co by někomu řeklo, všechno je špatně. Jediní cestující věděli, že letějí úplně někam jinam, piloti letěli, společnost, i ti řídící, všichni byli přesvědčeni, že plácno letějí sprám do, li, do, Liverpoolu a ono to mělo letět do Manchesteru. A jediný cestující letěli do Manchesteru a všichni ostatní letěli do toho Liverpoolu. Jo. Takže to byla docela jako zajímavá událost, nějak, buď se to moc nevysvětlilo, možná to ta společnost chtěla jako takhle jako uklidit, aby se o tom moc nemluvilo, co to, to se vlastně stalo. Možná to byl marketing, jak se zviditelní, ale nicméně jakože přistanete úplně na špatném letišti, to opravdu je, je velký problém někde a, a musí to být selhání celého systému, protože ten systém je poměrně robustní na to, aby, aby vás takhle nějak propustil, ale samozřejmě toho povídání na ty frekvenci ulítání je poměrně dost a, a samozřejmě sem tam se tam jako zaslechne něco a piloti jako každý jsou hrozně škodolibí, takže když se to někomu nepovede, tak o to víc to všechny v ostatní baví a to mě přivádí na moji příhodu, <laughs> kdy jsem jako mladý First Officer lítal u terce. First Officer je vlastně pravá ruka kapitána. Ten, ten kapitán. druhý pilot, jo. No, to. A, a pravá ruka kapitána, a letěli jsme brzký ranní odlet po té, co jsme strávili pár, pár hodin na hotelu z Košic do, do Prahy. Jsme se vraceli. A z té na ty ATR, ta kuchyňka byla až na konci toho letadla. Takže oni za náma nechodili se ptát, oni nám volali, co si dáme. Hmm. No a na tom, na ty atarce to rádio bylo takový francouzský, takže trošku komplikovaný. No a <laughs> já místo toho, abych zmáčkl ten správný čudlík a, a odpověděl ty stevarce, tak jsem to začal tu svoji odpověď vysílat do éteru. Takže jsem si objednal. A bílý kafe s cukrem, a já nevím, co ještě. No a na to každý ten pilot z toho okolního letadla samozřejmě čeká, když někdo takhle se jako sekne. Jo, a to byla ta doba, kdy Česá přilítávali všechny ty ranní linky Tel Aviv a Libanon a Cairo, ať koletěly všichni kolem nás, ať jsem to takhle slyšel. Jo, to já bych si dal taky. Kde to dávají dneska ráno? <laughs> když tam to, to, to dvakrát? Jo, já jsem si myslel, že byste to poslal do cestujících, ale ne, vy ne. Jste to poslal normálně na ten otevřený. No, tak to byla jako si myslím ta lepší varianta, protože těch cestujících určitě bylo nakonec víc, než ty, co to slyšeli venku, jo? ale zase ty kolegové samozřejmě by to dali hezky česky sežrat, jo? že hmm. jsem se takhle hezky jako přetíp, ale, ale, to víte jako v tom okamžiku, že každý to udělal někdy něco takového, že prostě uh, vysílal někam, kam neměl. Ale u toho letectví se to tak nějak jako bere a opravdu se jako z toho nedělá velký drama, naopak ty lidi to baví. Kolikrát naopak se stane třeba, že kapitán chce udělat hlášení cestujícím a jednou jsem opravdu šel krásný, dlouhý hlášení a vysílal to do éteru. Že jo? Tak jsme tak jako všichni poslouchali a pak jako on skončil, jak se myslel, jak udělal tu dobrou práci, jak ty cestující informoval a někdo mu tam říká hezký, ale zkus to ještě jednou. <laughs> Úplně jinam. No, protože to vysílal ven z letadla místo toho, aby to vysílal těm cestujícím. Takže cestující neslyšeli z toho jediný slovo, že jo? No, musí být docela lapále, je, když ještě spíte s letuškou, ne? Že byste jí chtěli říct, že Hezký, ale ještě jedno. Teď se to úplně uh, dě, se něco takového, ono se tako nabízí, ne? Když makáte v masně, tak budete chodit prostě s uzenářskou, nebo nějakou ženskou, co dělá na kase. Když jste doktor, tak s nějakou sestřičkou. Jak je to s těma letuškama, s těma pilotama? Já nevím. Nevíte? Ne je ne. tam nějaký, nějaký uh, jak se tam říká pracovní kodex, že nesmíte uh, vztahy na pracovišti? <laughs> Takhle samozřejmě, že vím, protože všechny moje bývalé přítelkyně a, a, a i druhá manželka byly letušky. Jo. To je náhoda, čím to je? je taková náhoda. a jednou jsem si jako odskočil od letušek a, a, trvalo to jenom chvíli, protože se jaksi tam nenašlo to pochopení pro to, proč o víkendu spím a v noci nejsem doma a tak dále. Jo. Ty letušky se vždycky tohle jako hledalo to pochopení líp a, a hlavně ono se o tom hodně povídá, že se tam něco takového děje. Já neříkám, že se neděje, ale když chodíte s tou letuškou, tak ona ví o tom víc, než někoho, než někoho přesvědčovat, kdo, kdo ten vlastně to prostředí, prostředí nezná. Já rozumím tomu, že byly doby, kdy posádky a byla to posádka, kdy spolu odletěli na měsíc a po měsíci se vrátili a, a vytvořil se tam Tomu říká se je ten syndrom toho tropického manželství. Že jo? Syndrom tropického manželství máme tady, jak to prosím je Problém švýcarského sílu. Úhel náběhu, švýcarský stýr a tropické manželství, to si pamatovat dneska. <laughs> a takže samozřejmě ty posádky tam spolu, spolu, spolu trávily dlouhé dny týdny, uhy. někdy to opravdu bylo až, až třeba měsíc, že jo mladý, mladý chlapy, mladý holky, tak nebudem si nic nalahávat, prostě ty věci, věci se tam děly, ale dneska ten svět toho lítání je trošku jiný, ono, odletíte z Dubaje do New Yorku, letíte 14 hodin, přijdete na hotel a víte, že za 20 hodin zase vstáváte, letíte zpátky. Zkuste mi popsat vaše, vaše, vaše pocity a myšlenky po přistání v tom New Yorku, kde je první, kde koupím nějaké jídlo a kde je postel. Jo, jo. Jo, a abych tu postel s někým sdílel, tak to by potom určitě nezaznělo hezky ještě jednou. Největší <laughs> problém, který jste, Davide, musel řešit za uh, kniplem, říká se knipl? Obecně to, řečeno, no. Jo, jo. A, a... Tak co byla taková věc, kdy jste se i vy sám zaputil? Já bych tady je zabouchal, ale to byl ten mikrofon neměl rád ano, do toho zuby. dřeva. Bylo to ku podivu a to jsem si asi vybral jako na zbytek svý kariéry na svým úplně prvním kapitánským přeskoušení, to bylo ještě u ČSA, když jsem lítal na Boeingu. A byl to vlastně poslední let, kdy vedle mě seděl, já jsem seděl na ty levý sedačce, vpravo seděl pilotní instruktor a uprostřed na té sedačce, sedačce mezi náma seděl ten inspektor nebo dnešní examinátor, který potom letu měl napsat protokol, že David Hetzl už může lítat jako kapitán sám a může lítat s tím s druhým pilotem, s tím First Officer. Prostě závěrečky v autoškole. Tak, přesně tak, přes zkoušení přes přes <laughs> jízdy. A vlastně co se stalo, když jsme odlítali z Helsinek, zavřeli jsme podvozek, tam jsou tři kontrolky, každý ten podvozek má svůj, ten příďový, a na, tom, mm -hmm. na ty 737, ty dva hlavní. A, a je to buď zelený, nebo červený, nebo někde mezi tím, když to nesvítí. To červená znamená, že to nějakým přechodu, nebo že to není zavřený, nebo není ještě zamknutý. že? tam jako, jako, že to zavře a pak se to zacvakne, z toho si pak odpustí hydraulika z toho systému, aby celou dobu hydraulika. No a to stejně je při otevření, že to zase otevře, ta hydraulika to vytlačí, pak se to tam zacvakne a má to svítět zelený. No my jsme přistávali v Praze, dali jsme tu páku dolů, že otvíráme podvozek. Bez lidí? Nebo to, se... to bylo s to, to bylo, se testuje s No, normálně. jako tyhle přeskoušení, No, to už je přeskoušení vlastně za normálního no, letu. Jo. No, mm -hmm. už máte kvalifikaci s tom, že s tím letadlem můžete lítat, Já předtím před na tom létal tři roky jako ten druhý pilot, takže já s tím uměl. A to first vlastně, Officer. First Officer to bylo přeškolení na toho kapitána, na toho manažera. No a když jsme tu páku dali dolů, tak byly dvě zelené a jedna červená. Jo. A to znamenalo, teda, že jedna z těch hlavních podvozkových není buď vysunutá, a nebo je vysunutá a, není, a zam není, není zamknutá, znamená, že při tom přistání by mohla skolabovat, že se tohle, tohle tam keclo. No, tak jsme to přiblížení museli přerušit, dělat okruh a začít tam vyčkávat a vzít si ten seznam těch kontrolních úkonů, co v takovém případě ty piloti mají dělat. No, a jeden z těch byl, že se musí prověřit, jestli ten podvozek je opravdu. Otevřený a na tomhle letadle ta elektronická indikace byla jenom jedna, na ty dnešní letadla už mají dvě, takže když nefunguje jedna, bude svítit druhá. No to, mě a... fa první teda video, to mě fascinuje, to tam nemůže být nějaká kamerka nebo něco, no co a... to jako vizuálně čekne? No to tam právě nebyla, ale co tam bylo, tak tam byl průhled v, v paluve nebo v podlaze toho letadla, aby se dalo podívat na tu podvozkovou nohu, kde vlastně to, co se má zamknout proti sobě, Byly jaksi takhle dvě čern, dvě a jedna černá ryska, když byly, když byly v rovně, to znamenalo, že je to správně, správně vlastně zacvaklý, zamknutý v ty otevřené poloze. No, ale znamenalo to, že tam někdo musel po čtyřech se přiblížit, bylo to pod sedačkou, nadzvednout koberec, strčit tam hlavu a podívat se tam. Takže, důstojný povolání. Takže povodství. to, když tam pošlete někoho do ty kamny, tak nejdřív musíte tím cestujícím udělat to hlášení, že tam někdo půjde po čtyřech <laughs> v uniformě <laughs> a bude strkat hlavu pod sedačku, aby se podíval, jestli uvidí, jestli je ten podvozek otevřený. No, tak jsme tam poslali toho pana kolegu, co mě přeskušoval, protože ten byl nejblíž. <laughs> no, a on se vrátil, chlape, já tam nic nevidím. No, to bylo špinavý. Jo. Od té doby se to začalo potom čestit do čes ČSA. No, takže my jsme udělali to druhé přiblížení a věděli jsme, že tam jsme vyhlásili nouzi, aby to letiště bylo jenom pro nás. Kdyby nám tam třeba někdo najel a něco se stalo na dráze, kam bychom jsme letěli. Že? Takže jak vyhlásíte to Mayday nebo pen pen, tak to letiště je jenom pro vás. No ale čekalo tam letadlo na jedno, my jsme teda stoupit na dráhu a byli jsme nemluvení, že půjdeme normálně na přiblížení a že oni se podívají. A jestli uvidí, že ten podvazek v normální, tak přistaneme a když ne, tak uděláme ještě jedno přerušené přistání a vlastně vezmeme si jiný seznam kontrolních úkonů, podle kterého připravíme to letadlo na možné přistání bez toho podvozku, což znamená v podstatě to letadlo vylít maximální množství paliva před tím přistáním a, a v podstatě to letadlo v vozovkách, řekněme, umrtvit, to znamená vypínat všechny systémy, kromě motoru, aby kdyby došlo k nějaké poruše toho letadla, aby tam nebyl zdroj elektrické energie, zdroj tepla a aby tam bylo cený benzínu, kdyby to začalo hořet. Ale ti kolegové nám potvrdili, že ten podvozek vypadá, že je v normální poloze, takže jsme přistáli. A naštěstí z toho se vyklubala, jenom, vyklubala se z toho jenom vlastně ta závada indikace, jo. že to nebyla jako faktická fyzická závada jo. toho podvozku, jenom ty indikace, takže to byl asi ten okamžik, ale to bylo v roce 2001, takže to už je 20 let za mnou to už je promočený, takže o tom můžu mluvit. <laughs> ne. A to byl vlastně ten okamžik, kdy, teda, když jste se ptal, když jsem se spotil, tak to byl vlastně ten okamžik, kdy jsem se nejvíc spotil. No a i přesto vás v tom ten instruktor z větší části nechal? No tak byla jako kolektivní práce, že jo, my jsme to jako zvládli, v podstatě tyhle scénáře trénujete předtím, než jdete líte do toho skutečného letadla v simulátoru. A vlastně z toho simulátoru se naučíte ty postupy, pak do toho jakoukoliv závadu vám někdo může dát a vy to musíte zprocesovat a, a ten examinátor nás nakonec ještě pochválil, když jsme ho teda museli zapojit, nebo jsme ho zapojili uh -huh. do toho procesu, protože Vlastně z toho přeskoušení v tom okamžiku se stává jako normální let, už to přeskoušení si dál nehraje, protože vy potřebujete jako bezpečně to letadlo dostat na zem. A vlastně to, co se používá na jakýmkoliv letu, když budou v kokpitu tři, čtyři piloti a něco takového se stane, tak vy vlastně použijete všechny možné zdroje, které máte k řešení ty situace. Není to tak, Jasně. že ti dva tam budou něco řešit a ti dva se na ně budou koukat nebo si povídat v tipě, když jim bude v podstatě třeba uživat. Dokážete přistát bez hydrauliky? Uh, bez ty hydrauliky. Když si představil, že směrovky, hmm. výškovky a všechny tyhle ty věci se vám jako kdyby nemůžou hejbat. Oni se budou hejbat vždycky, ale budou se hejbat bez těch posilovačů. Takže to jako kdybyste jel za autem a přišel vám, přestal vám mít posilovač, abych chtěl zatočit. Takže jako, nemáte servo to. Nemáte servo, tak zatočíte, ale bude to, bude to teda, jako bude to, bude, bude to posilovné. Kdokoliv z vás, kdo dělal <laughs> autoškolu v 90. tak možná ví, jaký to je řídit auta, <laughs> prostě co nemají posilovat řízení. Prostě, ne, to je velký ne. pain. Teda. Takže to je, to je úplně co jiné, než jsme zvyklí z dnešních aut. A to vlastně ty letadla bez ty hydrauliky takhle ještě tam mají jako si zálohu, že se budeme bavit mě se to třeba, ne, že by se mi dostalo to se mi nestalo, to bych o tom vyprávěl ale lítali ale jsme tyhle cvičení v simulátoru úplně normálně na ty 737 kde byla ta hydraulika na to řízení ale mohlo se stát, že ta hydraulika vytekla za letu a pak už tam opravdu máte jenom ty lana, ty táhla a pak jedete tou vlastní lana. silou jo? a vlastně to řízení je poměrně fyzicky náročný a pro někoho, kdo a já jsem nikdy do gymu nechodil zvedat závaží tak vlastně za chvíli přijdete o tu sílu a tím ztrácíte cit. A pak tam vlastně nastupuje to, ta vaše schopnost vyhodnotit situaci, udělat rozhodnutí a zmanageovat to. Takže já jsem řekl first officerovi, říkám, na ty poletíš celou dobu a těsně před přistáním, až ti nebudeš moc, já si to vezmu, protože já budu odpočívat a s tím letelem přistanu. Protože jako kapitán jsem nakonec za to zodpovědné. Asi jo. to má někdo rozbít, tak to musím být já. pojáč chudák, když si to potom jako už asi... Postup, se to sám. <laughs> jo? Ale kdybych já třeba těch posledních pět minut to řídil vlastní silou, tak se dostanu do toho okamžiku, kdy mám s tím letadlem přistát a budou se mi takhle klepat ruce a už s tím nebudu schopný přistát. Ty ona 380, jak vypadají ty lanka? Tam nejsou lanka, tam je to, tam je to vychytaný vychytané jinak. 380 je hrozně chytrý letadlo. Tam se inženýři zamysleli, kdyby k to něčemu takovému došlo, jak by to uřídili a, a tam žádné lánka nejsou, že? tam žádný vodiče nejsou. Takže tam je, tam jsou dva hydraulické systémy a spousta malých podhydraulických systémů a ještě k tomu elektrických ovladačů. Mm -hmm. Takže tam kdyby se stalo to, že za toho letu ty dvě mateřské hydrauliky se odšpuntují, a vytečou, a nemáte v tom letadle hydrauliku, tak vlastně před letem oni naplnili malinký hydrauliky právě na těch řídících plochách. Ventilem se to uzavřelo, aby se to nepropojilo, protože když je velká, živiteče. A matka ven z toho letadla, aby ta dcera mm -hmm. tam zůstala. Takže vy to potom řídíte v nějakém degradovaném módu, to letadlo, ale pořád ho lehce řídíte, pořád tam tu hydrauliku nebo elektriku máte. Jo. Takže to není jako u těch starých letadel, kde se nepoužívaly elektrický aktuátory na řízení křídí, směrovky nebo výškovky. Nějaký A elektrický serva. Předtím mm -hmm. to byla opravdu jenom hydraulika nebo táhla. Dneska je to hodně elektrická záležitost. Takže dneska, když ta hydraulika z toho letadla uteče, za tohleto není to takový problém, jako to bývalo dřív. Mm -hmm. Já jsem viděl, že jsem stal právě případ nějaké letecké nehody na dc 10 která teď nechci kecat, ona je tří motorová, ne? ona má na, tý ocesní, hmm. na tom ocesním křídle má ještě jeden motor. A tam uletěla nějaká část toho letadla a trefila to pravděpodobně nad tím třetím motorem, kde se někde byla hydraulika. A možná to přesekalo i ty táhla, nebo to byl nějaký starý typ toho letadla. A teďka oni to v tom dokumentu ovládali stylem, že, že přišla letuška. Ne, letuška. Ne, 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 oni měli štěstí, že podobně, jako byste říkal s tím lékařem, tak na palubě letadla byl instruktor DC-10 který věděl, že je něco v nepořádku. On přišel do toho kokpitu, teď se snažili a ovládali to letadlo jenom skrz jakoby, pomocí tahu těch motorů. Přesně tak. Což znamená, že přidávali na jedné nebo na druhé straně, tím asi dělali tohleto. Jo. A... Ale i to pomocí těch No to motorů. je právě nejhorší, že oni museli na konci, když ušli na to přistání, hmm. tak oni plachtili, plachtili, ale potřebovali zvednout tu špičku, což se udělá Přidání. Přidáním toho, toho výkonu. Jo. No. A nakonec se úplně hrozně vy, vy, vy to, uh, No, nakonec jako ten konec nebyl hezký, čo? to se dá najít, myslím, Aha. že se to dá najít na YouTube dneska pořád. Když to znáte, všechny tyhle ty případy? Já jsem hrozně hltal to, <laughs> než grafika, vyšetřování těch leteckých katastrof, ale tato je poměrně známá. A ta vlastně hodně pojednává o spolupráci posádky, ta je to, což je jedna z velkých disciplín. Hmm. A vlastně už jsem se o tom bavil, že když jsou ty piloti v kokpitu 3, 4, každý v tom okamžiku musí přidat tu ruku k dílu. Jo? A vlastně tohle byl snad dokonce instruktor, examinátor ty společnosti a přesně on pochopil, že něco se stalo co se stát nemělo, protože tam ten motor nějak explodoval a právě se trefil, že přesekal všechny hydraulické systémy. Ta hydraulika z toho vytekla, to letadlo DC-10, poměrně velký letadlo. Hmm. A to letadlo, kromě těch motorů, v podstatě bylo neředitelné. Takže on tam klečel opravdu na kolenou a s těma pákama, ti dva vepředu, že jo, nějak řídil letadlo, až tam byl polovní inženýr. Takže vlastně ze standardního letu se stalo něco absolutně nestandardního. Co se v simulátoru nikdy netrénovalo, nikdo nepřipustil, že by takováhle závada se mohla, mohla stát, ale díky tomu, že tam byl jeden ještě navíc, který měl jakousi zkušenost, protože to byl člověk, který učil ty posádky na tom simulátoru, to byl ten, který tam ty závady zadával a učil, jak, jak s těma záv závadama zacházet. Takže prostě měl. A měl tu kapacitu, jo? On neřídil to letadlo, on měl jenom kapacitu na ovládání těch motorů a sledování, co to, co to letadlo dělá. Takže si to tam tak nějak jako rozdělili, takže došlo vlastně k rozložení ty pracovní zátěže v tom kokpitu a i když tam došlo vlastně jakémusi poničení toho letadla při tom přistání, tak přece jenom některé lidi to přežili, nebyla hmm. to totální katastrofa, který vlastně to letadlo bylo předurčený, protože pak vybrali 100 posárek stejného typu letadla, dali jim stejnou závadu, bez toho čtvrtého člověka Nedane a nikdo vědě. na to letadlo, na to, na to letiště v tom simulo, při téhle stejné simulované závadě nepřiletěl. A když teda mám ještě body jde, kromě toho, že nemáte hydrauliku a ještě body jde jeden ten motor, já chápu, že v moment, kdy mám letadlo, mám dva motory a nemám tu hydrauliku, tak chápu, že když přidám výkon na levém nebo na pravém motoru, takže mi to nějakým způsobem jako kdyby zahýbá podobně, jako když hmm. prostě vesluju asi, Jejo. že jo? No ale když mám funkční jenom ten jeden motor ještě ke všemu? No, na konci, na zádi toho letadla je taková ploutev. Možná jste to někdy viděl, jak jo, se hýbe, jo. možná ne, někdy jste možná viděl, že dokonce je rozdělena na dvě části a každá je na jinou stranu ale to je na zemi. A to je vlastně, tomu se říká směrovka. A to letadlo, jeho délka, výkon toho motoru, vychýlení ty směrovky, plocha ty směrovky, a rychlost letu, to všechno se dá do jednoho hrnce zamíchá se, aby z toho vyšlo to, že když právě budete mít dvomotorový letadlo a jeden ten motor se pokazí, selže, vysadí a zůstane vám tam jenom jeden motor, který je na nějakém ramení, že jo, vůči ose toho letadla, vůči tomu těžišti, totiž vytváří páku, tak to vychýlení ty směrovky v každém režimu toho letu musí vlastně docílit to, že to letadlo pořád poletí rovně. Jo, takže není možný, abyste to vy potom vlastně vychytával, že to máte jeden motor, s tím už jako směr nenachytáte. Jo, jo, tomu, chápu, že on směr, směrově už vás to potačí nebo potáhne jenom na jednu stranu, ale toho tam máte vlastně proti tomu momentu, když se budeme bavit. Z mýho pohledu poletíme tímhle směrem, vysadí levý motor, že letadlo začne zatáčet doprava, protože tam je ta síla, která jasně. to otočí, že to je jako ta korouvička, jako ten kohout, jako ten vítr. No, a proti tomu máte vlastně vychylku toho, toho, té směrovky. piloti tomu říkají, že se za, zašlapává ten živý motor, jo? že na tu stranu, kde ten motor funguje, tam vlastně šlápnete, to, ta směrovka se vychýlí taky na pravou stranu a vlastně to vytvoří profil na té směrovce, která způsobí vlastně, že ten odsaz se začne snažit tlačit doleva a vlastně vychýlí nebo vrátí ten čumák toho letadla zpátky doprava. Vy jste zmiňoval, že v případu této DC-10 se to testovalo na <coughs> několika dalších posádkách, zdali by to dokázali dát. Tím se dostávám vlastně k příběhu kapitána Saliho, legendární <laughs> kapitán, který dokázal přistát na řece Hudson. A byť ten příběh ho popisoval jako velkýho hrdinu, tak zákulisí toho příběhu je, že oni se to na něj možná asi snažili z nějaké části hodit, protože pro žádnou leteckou společnost to není dobrý PR, že letadlo mělo nějakou zásadní vadu, že jo, předpokládám. A tam právě taky nějakým způsobem to testovali ti další piloti a někteří z nich to údajně zvládli. No a ten kapitán Sally v tom filmu zmiňoval, že to vlastně není fair, protože když víte přesně potom, tom, co ten problém nastane, a dokážete do pěti vteřin jako reagovat tak je to asi jako v pohodě, ale v moment, kdy prostě nevíte, co se děje, tak jenom zorientovat se v té situaci. A to je, to je velká disciplína tady, tenhle to a nejenom u lítání, to já si myslím, že v každém jako rozhodovacím procese, já vlastně to byl krásný krásný příklad toho, jak, jak to ve skutečnosti funguje. A přesně jak říkáte, vlastně, on to byl možná výrobce a, a ti vyšetřovatelé hmm. američtí, že to je NTSB, který to přesně chtěli hodit na něj a ano, tady vysadil motor na tom simulátoru zatočili a přistáli, ale, ale on neměl luxus toho, že věděl, že se to stane a v kterém okamžiku se to stane. Že jo? A když se to stalo, tak on potřeboval, což vlastně byla ta jeho připomínka po těch prvních ukázkách v tom simulátoru, že to šlo jak do ty, zpátky do LaGuardie, tak, tak i na druhou stranu, že jo? Do, do Jersey. A on říká, no ale já jsem potřeboval čas na to, abych vlastně vyhodnotil, nebo vůbec rozeznal, co se stalo. Vyhodnotil tu situaci a vytvořil nějaký plán řešení ty situace. Protože kdyby v tom okamžiku, kdy se to stalo, on vůbec se nepodíval kolem sebe, vůbec o tom nepřemýšlel a rovnou mohl skočit na nějaké řešení, tak by to asi byl úplně jiný případ. Tak by možná přistál někde do mostu, do domu, do mrakodrapu a byly by z toho možná stovky mrtvých. Takhle z toho byl jeden zlomený kotník. Že? Ale díky tomu, že vlastně přemýšlel o ty situaci, která se stala, tak, tak přišel na to řešení, který nakonec uplatnil a, a tu to způsobilo, že přesně tam byl jeden, no, sice utopený letadlo, ale to je, to je pár plechů, že jo, ale byl tam jeden zlomený kotník nebo poraněná noha, ty stevatky, která se děla vzadu, kde při tom přistání to letadlo se malinko pokroutilo, ta podlaha, ona tam zrovna se Ale o tom to je, že nemůžete, a u těch pilotů je to, Jakási taková tendence, jo. A myslím, že nejenom pro těle chlapy máme takovou tendenci, prostě něco se stane a to já vyřeším. jo. A moc se o tom nepřemýšlí. Ale u toho lítání to může být potom jako zásadní problém, protože pak se dostanete za jakou mezvuktu, odkud už nemáte návratu. Takže než se pro něco rozhodnete, že něco uděláte, jako on se rozhodl, a potom, když už se k tomu rozhodl na základě toho, že zjistil, že dobře, letadlo je poškozený, letadlo neletí, do LaGuardie ani do toho Jersey už nepřestane, tak tam má ten Hudson. A ten je velký, široký, možná v té době šíleně studené, jak říkal, kdyby to dělal příště, tak to udělá v létě. <laughs> a to byl takový jako hezký, hezký, jako mini scénář toho jako rozhodovacího procesu, ale aby on se k tomu rozhodování vlastně takhle, nebo aby těma procesem nebo těma třema stádiem mohl projít, tak vlastně měl za sebou tu 40-letou zkušenost od toho, klučiny, Který začal chodit na to letiště a vozil se tam, že až po toho kapitána dopravního letadla u velké americké společnosti, přes tu vojenskou kariéru. Takže prostě to, co se za ten život naučil, tak v tom okamžiku mu bylo k dispozici. A ještě tam byl vlastně jeden velký moment, který já vždycky zdůraznil. On nespanikařil nebo, nebo nezačal se toho bát, co se stalo, ne, neznervoznil. Věřím tomu, že kdyby měl v tom okamžiku napíchlý EKG, že to nebude klidový průběh. Jo. Ale bylo důležité, že vlastně zachoval tu rozvahu, že ty, ty vědomosti a ty dovednosti, ty znalosti, které za tu celou kariéru pozbíral, že z toho mozku byl schopný eh, jako si vzít. A, hmm. a vzpomněl si i na tu zásadní věc, kdy ten jeho kolega začal číst ten seznam eh, těch kontrolních úkonů, co dělat v případě vysození v obou motorů na tom dvoumotorovém letadle ale to, co vlastně oni udělej, hned na začátku, ta položka, že mají nahodit ten pomocný zdroj, který je na palubě, tak ten byl někde na 24. místě, pokud se nepletu nebo něco takového, a on řekl, ne, to udělej nejdřív. A tím vlastně nastartoval malý, malý proudový motor, který, když nastupujete do letadla, tak slyšíte, že tam něco hůčí. A to je ono to letadlo elektrikou a vzduchem. Aha, já myslím, že to je klimatizace. Nebo no, co? klimatizace, že no, okay. takže to fouká, klimatizuje to letadlo, ale zároveň to poskytuje elektriku pro to letadlo. Je to generátor. Jak elektrický, tak jsou tam blídy vzdušný, který posílají vzduch do toho letadla. A jemu se v tom okamžiku hodilo, že se to nahodilo, ten pomocný zdroj, a že to začalo do toho letadla i když v omezené míře dodávat zpátky elektrickou energii, protože ty dva motory, na kterých jsou hlavní dva motorové generátory, tak ty se přestaly točit, tudíž ty generátory nemohly dodávat žádnou elektřinu. A vlastně tímhle s tím, kde to tam někde měl a kde možná si o tom někdy přemýšlel, že by ten seznam těch kontrolních úkonů možná provázen. změnil, anebo proč, když to letadlo vlastně je v vozovkách teďka mrtvý, proč ho zpátky trochu neoživit, což u toho letadla jako je Airbus, který je hodně elektrický lítající stroj, mu vlastně pomohlo aspoň nějakým způsobem ovládat ty řídící plochy a že to letadlo nakonec poměrně hezky na ten Hudson přistálo. Mrzí vás to, že ta 380, nebo to vypadá, že by se na některých letech mohla používat i do budoucna, přeci jenom, když to letadlo stojí kolik, 7 miliard? 10. No. Katalogová cena. <laughs> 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 Ale 10 miliard v základu. <laughs> Hlavně nebrat červený. Jo, jo. <laughs> Takhle já samozřejmě asi je to ze všech svých vyjádření na adresu 380, je znát, že to je moje srdcová záležitost a, a, a láska na první pohled a, a na věky, ale na druhou stranu jsem realista a prostě samozřejmě ty letadla, které dneska jsou v provozu a, a který ještě do provozu, snad poslední dvě, by se měly jako dodat ke Maraids tak budou třeba 10-15 let lítat, to, toho bych se nebál, ale, ale, potom už nebude nic, potom dolítá to poslední za nějakou takovouhle dobu a, a pak už to bude jenom vzpomínka na ten, na ten projekt. A jestli tady byla i otázka, nebo nabízí se otázka, jestli se to neobnoví, cokoliv se může stát v budoucnosti, ale díky tomu, vlastně, kolik se jí dneska vyrobilo, kolik se jim mělo vyrobit, jak projekt byl drahý a jak dneska za současného stavu je šleně prodělečnej, tak si úplně nevedu představit, že by ho chtěl jako někdo držet živý. A že to bude jakýsi projekt, kdy teda musí, že muset nadále poskytovat nějakou, nějakou servisní podporu výrobce do posledního přistání, posledního letadla. Hmm. A za mě je to šílená škoda, ale prostě to je svět, to je realita, život jde dál, okolo no, se točí. Jednou to bylo prostě něco skvělého, a, a dneska je to bohužel odsouzený. Asi ten, ten okamžik toho COVIDu vlastně tomu pomohl. Kdybychom se nedostali do téhle dnešní doby a ten svět se nezastavil, tak by asi ta, nejsem úplně přesvědčený o té výrobě, že by doběhla těch 350, jo, protože se vlastně ani nenabízel někdo, kdo, kdo by to letadlo objednal. Mm -hmm. Posledních několik let se objednali tři letadla do Japonska, že jo, pro All Nippon Airways, tři želvičky, jedna je oranžová, jedna modrá, jedna je zelená a i mý dceři se, to strašně, se to strašně líbí, jak to mají namalovaný a lítají s tím mezi, mezi Tokiem a Honolulu, což je Havaj, velká turistická destinace pro Japonsko, ale, ale to byly poslední vlastně velké objednávky od někoho jiného než, než od Emirates. A Emirates nakonec i svý původní číslo kolem 150 stáhnul asi na 125, takže ten konec se nabízela a COVID tomu zásadně pomohl. Je Emirates nejlepší cestovka? Letecká společnost? Určitě pro cestující, to je bez zesporu, jo. Já si myslím, že když to srovnáte, s, jako, asi, asi, každý bude mít trošku jako jinou potřebu Dobre, na ty pojďme, s, pojďme, se hašteřit, já jsem, já jsem jako pro... za jo, výborný, výborný, Co, co třeba ten ten, Quantas, teď už v říkal <laughs> Dustin Hoffman, že Quantas to je to jediný, to je ta jediná letecká společnost, která nespadla. No jo, ale v té době ještě, neexistu... v té době ještě neexistovalo Emirates. Jo? Aha. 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 Emirates nikdy nespadly?

Já jsem moc mluvám, vůbec nechceme s Davidem, aby to bylo morbidní, ale no. Ne, tak je to realita, to není nic, co by nebylo známý, to bohužel to I tak je to nejbezpečnější typ dopravy, jo? Jako za mě já můžu potvrdit, já jsem u Qantasu nelítal, ale měl jsem spoustu australských kolegů a před chvíli jsem, jo, co je tady tohle A oni jsou skvělí lidi, ale jsou takový jako hodně, hodně jako hezký český pintlech, jo? jsou takový jako hodně přísný, a organizovaný a, a, přísný a my jsme jim měli spoustu na výcviku nebo ve výcviku MREC, a, a, musím říct teda, že když někdo měl mít výcvik nebo byl ani přeskoušení s Australanem, že se mu jako předtím blbě spalo, jo? A takže si dovedu představit, že tady jako Qantas opravdu jako má víc a ten provoz na vysoký úrovni, aspoň soudě podle těch lidí, co jsme měli u Emirates, protože velká část z nich byla, nebyly teda od Qantasu, ale byly od té společnosti, která tam v té době fungovala současně s Qantasem, což byla Ansed Austrálie a, no a Nový Zéland. Pak zkrachovalo a oni odešli k Emirates, ale věřím, že ten standard byl stejný. A, a za mě Emirates, tak jak jsem si to devět let tam na vlastní kůži vyzkoušel, jak, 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 first officer, tak kapitán, tak i instruktor nakonec. Byl jsem tam tři roky instruktor, nebo tři roky, než jsem odcházel, dva a půl, tak jsem ten výcvik viděl ze všech možných strán a, a dal bych za to ruku do ohně, že to je vlastně společnost, která ten výcvik má na maximální možné úrovni a je opravdu výběrová společnost, nevezme si tam každýho, je to náročná při výcviku a přeskušování, takže po celou tu dobu, co u nich fungujete a lítáte, tak opravdu se musíte udržovat na té nejvyšší možné úrovni, jinak vám ta společnost poděkuje za vaše služby a vezme si zase někoho jiného, což takovéhle doby, kdy tam stály tisíce pilotů za dveřma byly, dneska to možná až tak úplně nefunguje, ale budou to třeba stovky, ale pořád je tam větší poptávka než, než ta, ta nabídka ty společnosti, takže za menec bych se uh, lítat, nebál lítat. Mně stačilo, jak vybírají letušky. Jaký Já. mají nárok na tu krásu, ani ne, ani ne moc, ani ne málo, to projevování, to, to, hmm. to soubor věcí. Dává to i ekonomický smysl? Dává to smysl, protože u Americe, když teda nastoupíte a začnete lítat, tak zjistíte, Jeden malý detail, možná na první pohled, ale ono to potom jako odpovídě na spoustu dalších otázek, že u Americe nevozí cestující, ale zákazníci. A ta společnost je opravdu zákaznicky orientovaná, tam opravdu platí to, co tady jsme znali z první republiky, úplně Já si nejsem jistý, dneska náš zákazník, náš pán, jo, a tam, když cestující něco poví, tak je to svatý, jo, a, a vlastně... Chci si sednout Davidovi na klín. No, tak to bych se možná jako... Ne, <laughs> Ale <každý>. tak, <laughs> ne, úplně každý mu bych tohle dovolil. To je jako to, to kapitánský slovo tam je, jo. Ale jasně. ne, tak oni ani neví, že ten David v tom kokpitu sedí a nějak jak vypadá. Oni to vědí z toho hlášení, že se jmenuje David, ale pokud jo. nekoukali při nastupování do toho, do toho okýnka, kde já jsem vlastně zataženou tu záclonku, protože svítilo sluníčko, jo, to je jo. jasný, že jo. Jasně, jasně. Tak, tak ani neví, jak ten člověk vypadá, tak proč by se mu spali na klid, jo. No. To z ro, <laughs> z rozměru, no, prostě. <laughs> Boeing versus Airbus. Já tyhle ty hádky miluju, protože já třeba jsem obrovský zastánce Coca-Coly, nechápu, proč tady pijou Pepsi. Stejně tak, jak mám rád PlayStation, tak prostě necením tolik Xbox. Tak proč Airbus a ne Boeing? Já než na to odpovím, tak musím říct, že dneska mám zhruba stejnou polovinu času na Boeingu a polovinu na Airbusu. Tak to já jsem se dočetl něco jiného. Aby bylo jasno. A co jste se dočet? Že máte podstatně víc na Airbusu a půlku na Boeingu. Takhle, ono už to jako začíná nabývat na tom Airbusu, nebo nakonec to na tom Airbusu asi bylo víc, ale, ale řádově si můžu bavit o tom, že mám velkou zkušenost na Boeingu i na Airbusu. Takže máte možnost srovnání. A to je důležitý těm, co lítali jenom na Boeingu. Takže předtím, prosím vás, ostatní piloti Boeingu, než začnete poučovat v komentářích, tak David má možnost srovnání. No a to se mi vždycky jako tady tenhle ten jako to moje pozadí jako vždycky jako zafungovalo v těch rozhovorech. A já když jsem byl u ČSA, tak jsem vlastně odcházel v době, kdy ČSA už měla oba typy, Boeingy a Airbusy a, a byla tady vřevnivost. Jo? Ty boingáři, co odešli na toho Airbuse, zapomněli, že kdykoliv předtím lítali na Boeingu a najednou lítali na tom Airbusu a to bylo úplně to nejlepší letadlo na světě a nějaký Boeing, co to je, kdo to je, odkud se to vzalo a hoďte to někam do šrotu. Je. A byli potom takový piloti, který ten rozum při tom přechodu nestratili a říkali, no, kdyby se ten Boeing s tím Airbusem spojil a z každého se vzalo to dobrý a to, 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 to... Můžeme si to říct, co by to tak mohlo být? Třeba u toho Airbusu to bylo za mě, Boeingáři nebudou souhlasit, ale to je pořád o tom, jo, hmm. ten systém řízení toho letadla, design toho kokpitu, systémy v tom letadle, vlastně i, i ten systém právě designu toho kokpitu, jak jste se ptal, jako co je tohle, co je tohle, ono to má svoji logiku, jak to tam je, ono to je u Boeingu a Airbusu podobný, hmm. ale, ale ten Airbus prostě tam se podívá a je to takový hezký na pohled, jo. U Boeingu to bylo něco jiného zase. Úplně teďka nechci jako takhle vytahovat věci, ale prostě kdyby se vzali ty dobré věci, poskládali se a udělali se z toho jedno letadlo, by to bylo fantastický. No a vlastně vznikla, když ty lidi lítali včera na Boeingu a dneska lítali na Airbase, vznikla tahle jakoby, jakoby nevraživost někdy až a, a takovýhle souboj. A řekl jsem si dobře, tak jsme v Čechách, tady si každý, každému tak trošku něco závidíme, tak teďka je to takhle v té pozici, no ale pak jsem přišel k Emirates a najednou jsem zjistil, říkám, hele, tohle já už jsem někde viděl a slyšel, to je nějaký divný, no a ono to bylo vlastně stejný, ale zároveň větší, protože tady v Čechách to bylo mezi Boeingem 737 a Airbusem 320 a, a u Emirates to bylo najednou mezi Boeingem 777 a Airbusem 380. Jo, je. Takže to byla stejná rivalita, ale na jiný váhový úrovni. <laughs> a Byly jako veselé příhody právě, když sem, um, jsme nás do práce vozili u Emirates autem, protože to bylo asi logisticky jednodušší, nemít tam pro nás parkovací místa, skřínky, kde jsme se převlíkali a, a mít nějaký počet aut, který za rok najezdili 250 tisíc kilometrů, to na tom tachometru bylo vidět, protože od rána do večera nonstop stop a odváželi piloty mm. do práce a z práce. A někdy jsme tam seděli dva nebo tři když jsme vydali kousek od sebe a měli jsme dobu letu nebo dobu odletu nebo příletu podobnou, tak prostě nás šopli do jednoho auta a, a vezli nás. No a to možná bylo nějaké 20-30 minut, 20-30 minut na letiště, že jo? tak člověk tam nasedne, představí se, prohodí pár slov a vždycky to bylo, a kam dneska letíš, jo, a díky tomu, že ví, který typ lítá který destinace. <laughs> yes, yes. Tak jako když jsem řekl: Letím do New Yorku, ojú, oh, no, Chudáku, tu lítáš na tom Airbusu, že jo? to byl Boeingář. A, a já říkám: No a co je na tom Airbusu tak špatný, že a jeďka menovat, jo? A teďka začal jmenovat, jo. A já jsem to tak jako, jako říkal: No ale lidi, na tom vůbec nic není pravdy. A já říkám, hele, a jako co vy na tom Airbusu, nebo co vy na tom Boeingu děláte? Vy jste tam celou dobu bavíte, co je blbý na Airbusu, nebo jako, jako, o čem se tam povídáte no, v tom kokpitu? To... Protože mě v životě nenapadlo jako v tom kokpitu Airbusu pomlouvat Boeing, protože na ty triple jsem nikdy nelítal takže já ji neznám. A ani toho, tou 737 bych nikdy nepomluvil, protože jsem na nich lítal krásných 11 let a prostě strašně moc věcí jsem se na to naučil a byl jsem vděčný, že na tom letadle lítám. No a já jsem vždycky říkal, no ale s tímhle jako já nesouhlasím. A on říká, a proč ty nesouhlasíš? Já říkám, hele, kolik máš na tom Merbasu nalítaný? A ona to, a, a, jak to myslíš? Já říkám, no já ti povím, že tady já mám na Boeingu nalítaných 7000 hodin na Airbusu 5000 hodin a kdyby se z něj zeptal, jestli bych chtěl někdy zpátky na, na Boeing, tak ti řeknu, že ne. A bylo po rozhovoru. A dalších 25 minut už bylo, <laughs> bylo ticho. Bylo <laughs> Je teda fakt, že, ten, že ta 380 mi připomíná takový ten rodinný minivan, že si dokážu si představit, že na to ty lidi koukají. A já jsem teda... Tím Airbusem jsem teda neletěl, ale letěl jsem, letěl jsem tou 777, Pocitově pro mě, jako ten, nepůsobí to asi tak navoněně, ale pěkný let, taky jsem mi to líbilo, ty obrovský, no. oni mají ty motory hodně blízko u křídel, mně přijde, tak jako já teda miluju letadla všechny, všech typů, takže asi dokážu ocenit i krásu toho, toho Boeingu. No. To, je, to, je, to, je, to je další zajímavý číslo, průměr toho motoru je stejný jako průměr trupu třeba toho Boeingu 737 nebo, nebo ty 320 3,5 metru. Takže to vždycky mi to připadalo jako ta triple sami, že má pod křídlem zavěšený ty dva malý 7-3 sedmičky. Teoreticky jo. <laughs> jo tak to takže, formu. takže si vemte doma, jak máte vysoký strop, jestli máte vysoký strop, máte dva, 2,70, půl, dva, dva 70, hmm. že jo, standardním, standardním bydlení tady, tady bychom to se možná dostali co? na ty 3,5, půl. Možná víc, takže tohle je vlastně velikost toho motoru na ty triple sem, že v tom můžete lehce bydlet. Poslední otázka, Davide. Vy máte knížku, co v té knížce najdeme, případně já jsem pochopil, že ona je teďka vyprodaná. Ale stihneme to do Vánoc. Stihneme to do Vánoc, ano, to, to, je skvělá zpráva, že je vyprodaná. Knižka vyšla 25. října, 3. listopadu jsme ji za přítomnosti Ondře Soukupa pokřtili v Luxoru s Martinem Moravcem a, a za pár dní se nám ji podařilo prodat, což považuji za skvělý úspěch. Mám moc hezký cover. A, děkuji a přičítám tomu, že prostě lítání v Čechách baví a knížka se prodává, čte taky na Slovensku, z čehož mám taky radost, že to vlastně, kde jsem se v Československu narodil a na Slovensku jsem taky studoval, když dneska pro nás jaké zahraničí, ale, ale, přece jenom. A ta knížka, i když je o lítání, že jmenuje se Mluví k vám kapitán, což Martin tak jako lehce a krásně použil, z mého hlášení, který jsem na, měl napsaný v češtině, protože v angličtině jsem ho na každém letu a v češtině jsem ho dělal zhruba jednou za měsíc, když jsem letěl s 380 z do Dubaje prahy. do Prahy a zpátky. Ne, že bych ho neuměl, ale pro jistotu jsem ho měl napsaný, vždycky položený před sebou. A Martinovi se to hrozně líbila ta myšlenka a právě to začínalo. Dobrý den, dámy a pánové, mluví k vám kapitán. Jmenuji se David Hecl, vítám vás na palubě a tak dále. že jo? Tak ten titulek z toho vzal vlastně k názvu ty knížky. A možná by to někoho napadlo, že je to volítání hodně moc technicky dohloubky o, o vůni nebo či nevůni leteckého benzínu a o, rachotu leteckých motorů, ale já myslím, že se nám podařila, já říkám, Martinovi se podařila napsat, já, já jsem si to jenom odvyprávěl, že jo, on to musel po mně přepisovat a napsat to tak, aby to bylo čtitelný a je to knížka pro všechny, Zjistili jsme, že si koupili, koupili a čtou i lidi, kteří se do letadla báli, kteří s letectvím nechtěli mít nic společného a, a buď ji dostali jako dárkem, tak museli, anebo se opravdu odhodlali a přečetli si a a má pět kapitol a povídáme si tam teda i o ty 380ce, ale jinak je to jakýsi pohled do zákulisí toho lítání, bych řekl, protože jako cestující přijdete do letadla, sednete si tam, najíte se, popijete se, usnete a pak se probudíte, třeba to ještě jednou zopakujete a vystoupíte, ale, ale během tohohle představení v tom zákulisí se odehrává spousta věcí, které jako cestující vlastně nevidíte a hlavně o tom ta knížka je. Hmm. Takže bych je doporučoval vlastně každému, kdo by se chtěl dozvědět vlastně, proč se děje něco na v tom letadle, o čem, o čem do té doby ani netušil. Bude to dobrá reklama? E, reklama? No ne, lidi se, lidé se obávají létání, protože řekněme, ty nehody letecké jsou dost definitivní. E, bavíme se v jedné kapitole i o těch leteckých nehodách, to samozřejmě k létání patří, bavili jsme se o tom National geografiku, ale ale řekněme, že to jako vysvětlujeme, proč se ty věci dějí a že aby k ty letecké nehodě došlo, a dneska jsme si o tom taky povídali, to není až tak jako úplně jednoduchý, aby to letadlo, já nechci říct spadlo, protože za mě letadla nepadají, letadla havarují a, a není to až tak jako úplně jednoduchý proces, ty haváry, samozřejmě, když se stane, tak, tak je to vždycky špatně, ale, ale řekněme, že to probíráme v tom smyslu, aby jsme možná odlehčili ten strach, z toho lítání právě protože si někdo jako myslí, že letadla padají. Tak já bych chtěl popřát našim posluchačům, divákům, aby měli při svých zkušenostech s létáním co nejméně těch švýcarských sílů. <laughs> úplně ideálně, úplně žádný. No a vám, Davide, přeju, aby se knížka prodávala, abyste měl furt svůj pozitivní přístup k létání a zase brzy naslyšenou. Já děkuji moc za pozvání a díky, rád přijdu. Velo, volím si tebe. Chčč. Já jsem sponzorem EasyCast, to víš? Já vím, protože jsi v tom obraze.